V evangeliu máme na jednom místě zaznamenáno, že Pán Ježíš svým učedníkům slíbil, že až zasedne na trůn při obnovení světa, že také oni, kteří jej následovali, usednou na své trůny. Nepřekvapuje nás to, protože všechno, co prožívá Ježíš, prožívají také jeho učedníci. A my to nejlépe vidíme právě na Paně Marii, která je zároveň Ježíšovou matkou, ale zároveň první a nejlepší učednicí. Ježíš byl jako skutečný Bůh naprosto bez hříchu. A také Maria byla plná milosti, jak dneska říkal anděl v evangeliu, a hřích v ní nenašel místo, kde by se mohl uchytit. Ježíš byl mocí Ducha Svatého vzkříšen z mrtvých a také Maria, plná Ducha Svatého, byla se svým tělem vzata do nebeské slávy, jak jsme si připomínali před týdnem. Ježíš, který byl Duchem Svatým pomazán na krále, jehož království nebude mít konce, jak také sliboval anděl v dnešním evangeliu, a také Marii si dnes připomínáme při dnešní památce jako královnu. Na Paně Marii dobře vidíme, že opravdu úplně všechno, co se týká Ježíše, se týká jeho učedníků. Panna Maria, která je královnou, je příslibem, že jako Ježíš je králem, tak spolu s ním budeme královat i my, kdo máme Ježíšova ducha. Možná, že jsme někdy zvyklí opakovat bonmot Dona Bosca, že si odpočineme až v nebi. Ale já bych s tím byl opatrný, protože jak dneska vidíme na Paně Marii, možná, že spíše než odpočinek nás v nebi čeká králování.